těch filmů Doba ledová, Trojka Úsvit dinosaurů a určitě bych si asi nechal ujít film Hanební pancharti, který hrajeme 27. října. Vimperští hokejisté sehráli před zahájením krajské ligy ledního hokeje několik přípravných zápasů. S jakými soupeři a výsledky tyto zápasy Vimperští sehráli, nám prozradí předseda hokejového klubu Vimperk Zdeněk Ženíšek. Tak měli jsme 4 zápasy, prakticky jsme dvakrát hráli se Strakonicema a dvakrát s Českým Krumlovem. Ten první zápas, kdy jsme nastoupili proti Strakonicům, jsme prohráli doma 2-3, vyrovnaný zápas. Strakonice jsou daleko víc na ledě, my jsme tam šli prakticky po 3 tréninzích a řekl bych, že ty kluci docela podali pěkný výkon. Z toho zápasu jsme byli spokojení. Pak jsme hned druhý den jeli do Českého Krumlova, kde jsme inkasovali velkou porážku, prohráli jsme 4-11, nicméně byli jsme tam docela malým početním složení, i jsme tam zkoušeli některý nový mladý hráče. Za týden potom byly odvety, začali jsme s Krumlovem, taky jsme ho prohráli 2-3, v podstatě ten zápas byl z naší strany taky dobrý, nicméně jejich brankář nás prakticky vychytal, se hrálo víceméně na jednu branku a my jsme vlastně vedli 2-1, v tom konci jsme pak inkasovali, čili prohráli jsme 2-3. A poslední zápas jsme hráli v neděli ve Strakonicích. Zápas velice zajímavý, ať jsme teda nebyli kompletní, tak skončil 6-6, když jsme vlastně ještě v půlce třetí třetiny prohrávali 2-6, ty Strakonice pak nějakým způsobem povolili, my jsme toho využili k vyrovnání. Ta příprava byla na ty zápasy, bych řekl, jedna z nejlepších, kterou si pamatuju za ty léta. No. Do krajského přeboru vstoupili vimperští hokejisté v neděli 27. září na domácím ledě. Byla to pro ně vítězná premiéra, když porazili soupeře Jiskry Humpolec 5-4, po třetinách 2-0, 2-1 a 1-3. Vítězství se ale nerodilo úplně snadno, protože hosté, i když jich přijelo jen 12, předvedli, že jsou bojovný a houževnatý tým. S jakým výsledkem? Vyhráli jsme 5-4. Vyhráli jsme a já říkám, je to dobře, ale, a mám zatím 3 tečky vykřičník a otazník, protože my jsme teda nastoupili velice soustředěně, 2/3 jsme hráli výborně, ten soupeř si zasloužil od nás větší vejprask, jestli se teda dá o vejprasku jednogólovým vítězstvím mluvit. Vedli jsme prakticky v pohodě 4-0 a víceméně se čekalo, že nadál teda zvýšíme a ten zápas nějakým způsobem dovedeme do konce. No, v konci druhé třetiny jsme teda docela zbytečně inkasovali na 4-1 a když jsme vlastně do třetí třetiny nastoupili nějak nesoustředěně a dostali jsme na 4-2, tak jsme soupeře postavili na nohy a ač jsme se teda dopředu snažili nadále zvýšit vedení a diktovat tempo hry, tak už se nám to tak nedařilo, naopak jsme zase inkasovali, takže se to přiblížilo vlastně na 1 gól. Sice Martin Janda zvýšil pak na 5-3, ale v konci jsme si to zase zkomplikovali, když jsme teda se nechali úplně zbytečně vyloučit se zbytečným faulem a oni v powerplay to dokázali snížit, když my jsme se snažili za každou cenu trefit prázdnou branku místo, aby jsme hráli trošku s rozumem a takticky. Jo, ten zápas teda, důležitý je to vítězství, samozřejmě nemá smysl se v tom nějak víc babrat a patlat, protože každý tyhle ty body se počítají a konečně ten Humpolec, my jsme ho nikdy nic moc nepřehráli, vždycky jsme s ním měli teda problém. Jo. Ale když to tak nějak vemu, tak měli jsme teda zvítězit jednoznačně výraznějším rozdílem. No.
Trenérská dvojice zůstává stejná, brankáři v podstatě taky stejní, bohužel nám laboruje se zraněním Kubovec, takže s tím máme velký problém. Co se týká ve obraně, tak tam jsme vlastně posílili o Ondru Předotu, který naskočil, zkoušíme mladýho Horejše, myslím si, že velice dobře ten kluk hraje, že se uvedl docela dobře. A ještě vlastně, než jsme zahájili, tak máme Honzu Gebaura a Bertu Voldřicha zraněný a vypadá to na delší dobu. Berta Voldřichu vlastně si přivodil zranění v zápase ve Strakonicích v tom posledním přípravném zápase a Honzovi Gebauru se stal pracovní úraz na ruce, takže ty budou možná do Vánoc úplně mimo. Takže tam máme trošku problém, uvidíme, jak se s tím srovnáme. V útočníkách v podstatě odešel Šedivý a nebude. Jednoznačně se vrátil Pošmourný, který teda bude hrát. Naskočil mladý náš odchovanec Macháček, který to nějakým způsobem zkouší se stabilně dostat do sestavy. Jinak v podstatě ten hráčský kádr zůstal stejný. Komplikuje to vlastně, vůbec nám to vždycky komplikovalo vlastně pracovní povinnosti těch hráčů, protože nemáme všechny na tréninkách i na zápasech, jak budeme potřebovat. Nicméně ještě nějakým způsobem uvažujeme o posilách do útoku. Máme vyhlídnutý dva kluky. Jména zatím neřeknu, v podstatě to řešíme a měli bychom to do zápasu s Veselým nějakým způsobem definitivně rozseknout. Takže předpokládáme, že by nás posílili do útoku ještě dva hráči, asi zhruba v věku 25 let. A pak se ještě tu nabízí jedna možnost, která se snad rozhodne taky během 14 dní, kdy do obrany by nás mohl posílit náš bývalý odchovanec, letitá opora píseckého hokeje Tomáš Burkoň, který tam nějakým způsobem z pracovních důvodů skončil druhou ligu a my ho teda nějakým způsobem lámeme, přemlouváme, aby nám teda v tom kraji pomohl. Ale tam, jak to dopadne, jsem dost skeptický, protože uvidíme. Myslím si, že do 14 dnů se o těchto dvou věcech jednoznačně rozhodne. No. V neděli jedeme do Krumlova, s kterýma jsme teda hráli tu přípravu, takže tam si myslím, že bychom se měli pokusit teda nějakým způsobem zabodovat, protože ji máme co vracet v těch přípravákách a v tom Krumlově já si nepamatuju, že bychom někdy budovali. Jo. A jednou si myslím, že se to prostě musí otočit, že se to musí zlomit. Samozřejmě ten Krumlov je kvalitní manšaft, teďkon vyhrál v Radouni, bo branku, neřekl bych, že je neporazitelný, to určitě ne, svý teda chyby mají taky, ale mají teda výborného golmana, to, co nám předvedl ten golman tady ve Vimperku, v podstatě vlastně i v tom Krumlově, tak jako řekl bych, že už jsem dlouho tak dobrýho golmana teda v kraji neviděl. Takže uvidíme. No a za týden pak máme doma Veselý nad Lužnicí, který taky vyhrálo v tom prvním kole 2-1 nad Božeticema. Tam si myslím, ten manšaft je tak nějak, to Veselý je stále dobrý, jak bylo. A na druhou stranu bych řekl, že my, když jsme s ním hráli, takže se nám na něj doma většinou dařilo, tak uvidíme. No. Měli bychom být, doufám teda, s tím Veselým, kromě těch tří zraněných, co jsem říkal, tak bychom snad už konečně měli být úplně kompletní. No. V tom Krumlově ještě kompletní nebudeme.